teda hlavně děkuju, že jsme tady, protože mi to přijde jako malý zázrak po všech těch překladech, že se to fakt děje, že jsou tu skuteční lidé a že vlastně, jak Monika říkala, se s náma a Péťa mají lidi možnost dívat i na svých destičkách a že se můžeme věnovat tomuhle tomu obrovsky podstatnému tématu, řekl bych. Já chci říct tři věci. Za prvý, proč si s kolegama myslíme, že je dobrý nápad se zavřít na celý den nad tímhletím tématem, nad tématem jídla a zemědělství. Proč slušná firma se montuje do něčeho takového, když už je tady tolik organizací, které se reformě zemědělství a jídla věnují. A pak chci nabídnout čtyři systémový, nezemědělský, nejídlový překážky, které stojí v cestě k tomu, aby jsme se k jídlu navrátili. Tak, proč si myslíme, že je dobrý, a jsem celkem rád, že ještě jenom technicky, že tam zatím nikdo nesedí, já jsem tam byl trošku nervózní, že neuvidím za sloup, že tohle je dobrý. Tak k tomu, proč se zavřít nad tímhletím tématem, chci jenom připomenout jednu vlastnost lidské mysli, kterou je to, že když je něco časté, tak se to stává neviditelným, všimli jste si. Když vlastně všichni sedějí, tak je to normální, když všichni běžejí, tak vlastně je to taky normální a vlastně to jako nevidíme. Když bychom byli někde na Balkáně nebo kdekoliv jinde na této planetě, kde máte čerstvý, skutečný místní jídlo k dispozici na každém kroku a kde se to jídlo pěstuje v souladu s planetou, tak bychom vlastně nemuseli pořádat nic takového, nemuseli bychom se o jídle bavit, jenomže my žijeme v zemi, kde jsou takový ty obrovský lány monokulturní, v zemi, kde dominují takový ty obří agropodniky, agro něco, že jo, v zemi, kde dominují obří potravinové korporace a kde se k nám většina jídla dostává přes nadnárodní distribuční sítě. Takže jsme v zemi, kde je potřeba se o tom jídle bavit, protože není dostupné, pokud bychom se bavili o skutečném jídle. Pokud bych se mohl teda pokusit definovat ten termín, tak pro mě jídlo je takový to, co vyrostlo někde blízko, je to bez chemických přísad, ať už na tom poli, nebo při tom chovu, nebo při dalším zpracování, a je to bez jednorázových, plastových, potenciálně toxických obalů. Tak to je jídlo. Na druhé straně je něco, čemu říkáme potraviny. Pro mě to jsou takový ty průmyslově zpracovaný, vyrobený. Ono se mluví i o výrobě. Výroba potravin. Myslím si, že jídlo se pěstuje a chová, případně zpracovává, potraviny se vyrábějí. Co se týče konference, tak já jsem pár konferencí už spolupořádal a všiml jsem si za ty leta, jakou moc to má zavřít se s lidma nad jedním tématem na celý den, jak moc to dokáže určitý věci pojmenovat, jak moc to dovede lidi propojit. Já jsem potkal hromadu starých kamarádů, třeba, který jsem vůbec netušil, že se tady dneska objevějí. Všiml jsem si, jak moc to dovede nadchnout nebo naštvat, jak moc konference dovede prostě roztleskat určitý věci, jak moc to dovede nakopnout hnutí a jak moc to dovede rozpoutat i revoluci. A já mám pocit, že revolucí v oblasti zemědělství a jídla se i v naší zemi děje hromada. Akorát mi přijde, že celý ty leta, aspoň co já to vnímám, je to na okraji. A přijde mi, že my potřebujeme tu revoluci dostat do mainstreamu. A to je možná takové moje neskromné přání od toho dneška, kdybychom, pokud se nám aspoň trošku podaří, to nějak nebo se nějak nakopnout, aby jsme se hli víc z toho okraje do mainstreamu, aby se to prostě pohlo, aby jídlo začalo být dostupnější, aby jídla prostě bylo víc, aby to nebyly jenom ty potraviny. Tak, že já doufám v nějakou jídlovou holistickou revoluci. Tak proč slušná firma? Tady nějaký mačkátko, že? Tady, takhle my si popisujeme to, o co nám jde. Naším úkolem jako spolku slušné firmy je přispět ke změně toho, jak se u nás pracuje a podniká, směrem od jednostranné kumulace zisku k obecnímu prospěchu a od externalizace škod k přebírání zodpovědnosti za důsledky podnikání. Takže otázka zní, proč my s tímhletím naším úkolem se motáme do jídla a potravin. K tomu chci vzpomenout, a ta fotka už tady svítila, bylo to v lednu 2017. My jsme tenkrát byli na návštěvě několika severoamerických firm, mimo jiný taky Patagonie, nevím, jestli tu firmu znáte.
Je to firma na outdoorové vybavení, která ale existuje proto, aby, oni si do mise napsali, že existují proto, aby přispěli k záchraně planety. A my jsme tam tenkrát dva dny trávili, tohleto je Vincent Stanley, ředitel jejich firmní filozofie, který se nám tam během dvou dní snažil vysvětlit, jak ta firma existuje. A v jeden z takových momentů on vytáhl seznam firmních priorit. A já připomínám, že to je firma na bundy, na boty, na batušky. A na seznamu firmních priorit bylo zemědělství jako číslo jedna. A oni nám tenkrát, vlastně Vincent, nám tenkrát odcitoval svého strejdu, zakladatel firmy, jeho strýc, Yvon Chouinard, který říká, že tím, že budou dělat lepší bundy, tak vlastně ten svět nezachrání, že je potřeba začít od toho, jak pěstujeme jídlo, jak to jídlo zpracováváme, jak ho distribuujeme, jak ho balíme. A těch čísel samozřejmě, co se týče dopadu pěstování, zpracování a distribuce jídla je hromada. Možná nejsou podstatný. Podstatný je, že ten dopad je obrovský, co se týče skleníkových plynů, ničení ekosystémů, vody. A dneska to tady bude, myslím, že padá, že není potřeba, abych k tomu cokoliv říkal. Ale mně tenkrát došlo, že je to něco, co se týče opravdu každého z nás. Nejenom to, co já jako Tomáš Eisler jím, ale celý ten systém toho, jak se k nám dostávají ty věci prostě často z druhé strany planety, jo? Že se do Česka vozí cibule z Nového Zélandu, třeba nevím, jestli víte, jo? Že německý brambory do Česka, český do Německa, vlastně se to přetahuje, všude ty kamiony, vlastně nikdo to nevidí, nikdo to neřeší, je to obrovská slepá skvrna. A tak jsme si řekli s kolegyněma, že je potřeba vyčlenit část zdrojů a prostě se do toho pustit. Prostě přispět aspoň troškou k tomu, že se tyhle ty věci začnou měnit. Tak, to bylo k tomu proč, nevím, jestli mi je rozumět. Přijde mi prostě podstatný se nad tím potkat, pojmenovat to a pokusit se nakopnout nějaký hnutí a já doufám, že se nám to povede. Těch revolucionářů dneska tady, který já jsem už potkal, je hromada. A myslím si, že to je to minimum, co můžeme udělat, ty revolucionáře dát dohromady a líp se propojit, líp se prostě do toho pustit. Tak a to vlastně podstatný, proč si myslím, že já jsem tady, jsou ty překážky. Jo? Je to pro mě otázka toho, jak složitý je vlastně dostat se k jídlu. Mně přijde, že když se zamýšlíme nad tím, jak se dostat k jídlu, že tam jsou dva podstatní parametry. Abych já se dostal k jídlu, tak je důležitý, abych si k němu byl schopný dojít pěšky. Nevím, jestli jste o tom někdy takhle přemýšleli. Já myslím si, že je podstatný, abych byl schopný dojít na zahradu, k sousedovi, k babičce, k tetě, na trh místní, svůj, k místnímu sedlákovi, k sousedovi nebo do místního krámku. Pak si myslím, že to jídlo je dostupné, pokud si k němu dojdu. Pokud musím sedat někde do auta a jet někde do nějakého marketu, nebo v našem případě do autobusu veřejné dopravy, potom přesednout na tramvaj a jet hodinu do obživy a pak zase hodinu nazpátek s nějakým velikým batohem, tak to si myslím, že dostupný úplně není. To je první věc, fyzická dostupnost. Potom v zemi, kde víc než polovina domácností nedosáhne na takzvanou důstojnou mzdu, tak si myslím, že je podstatný i parametr ekonomický, aby jsme si vlastně to jídlo, skutečné jídlo, mohli dovolit. Je to 2-3 měsíce, jedna paní mi psala, jestli vím o nějaký studii, která by zkoumala dostupnost právě skutečného jídla. To znamená, tenkrát mi psala, že si to definuje jako biopotraviny místní bez jednorázových obalů a posílala mi tam konkrétní číslo, že mají v dvoučlenné domácnosti 5 000 korun měsíčně na to. A jestli teda vím o nějaký studii, která by analyzovala, jestli za tyhle ty peníze se skutečné jídlo dá sehnat. Tak já jsem zkoumal, nic jsem nenašel, tak jsem se začal vyptávat. A vyptával jsem se mimo jiný kamarádů, kteří žijou na jihu. Italskýho kamaráda, řecký kamarádky, portugalský kamarádky. A vlastně všichni se shodli, že to možný je dostat se k jídlu v nízkopříjmových domácnostech, že to vlastně je docela jednoduchý. A když jsem se ptal proč, tak všichni vlastně uvedli 5 základních důvodů. Za prvý, a teď já budu mluvit hodně černobíle, tak prosím tomu tak rozumějte.
Většina, jo, samozřejmě spousta věcí na okrajích. Tak říkali, že většina domácností v těch zemích žije ještě ve velkých spolupracujících rodinách nebo sousedských komunitách. To znamená, něco máte u babičky, něco u tety, něco prostě soused a vlastně to jídlo si získáte společně. Hodně lidí ještě zahradničí, nebo má nějaký pole, nebo nějaký domácí zvířata a zase v rámci té smečky si to jídlo obstaráte. Je tam hromada místních sedláků, který jezdějí na místní trhy. Všude jsou k dispozici v různých drobných městečkách, vesnicích. Máte takový ty místní trhy, kam jezdí ten váš Giuseppe a vy si tam chodíte prostě pro ty rajčata. Stejně tak máte mraky drobných krámků. Když nejsou trhy, jdete do krámku. Tam si koupíte tu svoji zeleninu, svý pečivo, svý grojí maso, tak maso třeba. A hlavně se shodli, že ty lidi v těchto zemích, na jich od Alp, rozlišují jídlo od potravin a to jídlo vyžadují. Je tam tlak ze spoda. Nespokojí se s takovými těma potravinovými náhražkami v lesklých obalech, který vydrží 2 roky. Chtějí to skutečné jídlo. Když se podíváte do naší většinové společnosti, tak co vidím já, tak je to, že většina, zase mluvím o většině, jo? samozřejmě spousta různých modelů, tak já vidím, že žijeme v malých mikronukleárních rodinách, kde je uhnaná matka a neexistující otec, který od pondělí do pátku vydělává na hypotéku. Primární způsob obživy je u nás zaměstnání, většinou mimo domov, někde v nějakých centralizovaných velkých organizacích. To znamená, na našem životě vidím, jak moc my se můžeme věnovat život jídlu, nebo návratu k jídlu, jenom díky tomu, že nejezdíme do zaměstnání, že máme prostě čas. Člověk, který jezdí do zaměstnání, tak ten čas, myslím, moc nemá. Jak už schánět to jídlo, tak i vařit a vlastně žít zdravě. Pardon. Když se podívám na typickou zahradu, na malém městě, možná i na velkém městě, na vesnici, tak nejčastější plodinou, která se tam pěstuje, je trávník. Dvojka jsou tuje kolem. Pak tam vidím trampolíny a bazény. Tečka. Před barákem je auto nebo dvě a jídlo se zajišťuje tak, že se sedne do auta a jede se do Teska, do nějakého jako většího města. Vlastníci půdy, kterých je u nás 3,2 milionu, valná většina z nich pronajímá svoji půdu nějakým velkým agropodnikům a valná většina z těch vlastníků nemá ponětí, co se na té jejich půdě pěstuje a jakým způsobem. Ty velké agrofirmy, které nám tady dominují, tak pěstují to, co se jim vyplatí. Je to klasická business filozofie. Nepěstují jídlo, ale to, co se vyplatí. Spousta takových těch technických monokultur. Trhy, takový ty, který jsem zmiňoval z té Itálie, takový ty místní, kdy místní sedláci slouží sousedům, tak ty já vlastně neznám z Čech. Vlastně ta tradice se nepodařila znovu obnovit. A když se podíváte na typický český náměstí, malý, středně velký město, tak tam vidíte pojišťovny, banky, second-handy, vietnamské večerky, já nevím, co všechno, ale nevidíte tam místního zelenáře, místního pekaře, místní potravinový krámek, kde by prostě jste si mohli sehnat jídlo. Obrovskou nadějí pro mě jsou bezobalový obchody, který teď rostou jak houby po dešti, doufám, teda aspoň, když nevím, co s tím udělá covid. No a poslední podstatný bod je, že my Češi mám pocit, že to jídlo a potraviny moc nerozlišujeme. Pro nás to není tak jako v Itálii, ten středobod, ten magnet na lidi, kde by se sešla ta veliká rodina kolem toho stolu a teď se tam prostě hodovalo. My prostě si dáme ten rohlík a vlastně je důležitý, aby to bylo fakci levný a zaplníme to břicho nebo nějaký ty knedlíky a jedem prostě. Pro nás jsou podstatný jiný věci, není to jídlo. A pokud se tohle nezmění, pokud nezačneme vyžadovat jídlo, tak budeme mít podle mě prostě dál potraviny. Čím to je? Čím to je, že prostě je to u nás tak jiný? Já tady mám čtyři, jak jsem říkal, nezemědělský důvody. Úplně jsem začal, nebo zapomněl jsem tady mačkat obrázky, jo. 4 důvody. Za prvý uvěřili jsme, nebo přijali jsme náboženství konzumu. Popletli jsme si radost a radovánky. Nevím, jestli vnímáte rozdíl těchto 2 kvalit, kdy radovánky jsou takový ty krátkodobý potěšení, kdy si dáte kavčo, něco si koupíte, pokecáte si s kámoškou, rychle nahoru, rychle dolů. Kdežto radost je takový ten dlouhodobě kultivovaný pocit, který se
objeví, pokud žijete v souladu se sebou samým, s lidma okolo, s přírodou, pokud tvoříte něco smysluplného pro druhý lidi a jste obklopený svou smečkou, tak to je radost. A my jsme to popletli. My jsme uvěřili tomu, že v životě jde o radovánky. Čím víc, tím líp. Pochopili jsme taky, že pokud něco potřebujeme, tak bychom si to primárně měli koupit. Jakýkoliv jiný způsob je demode, to je starý, udělat si to spolu, vyměnit si to, opravit si to, to není moderní, měli bychom si to koupit. Popletli jsme si tužby s potřebama, což jsou taky dvě velmi rozdílné kvality. Na potřeby, na žížen se napijete, na hled se najíte, na chlad se zahřejete, potřeby se prostě naplnějí a je to. Tužby na druhou stranu, čím víc toužíte, tím víc chcete. Když si dáte kafčo, tak vám nestačí jedno, tak už chcete druhý den další, pak chcete dvě, pak tři, pak si musíte dát bez kofeinu, protože už by vám to urvalo srdce, že jo? Nebo alkohol, že jo? Tak najednou si dáte alkohol free, prostě už jedete prostě tužby. Od těch 90. let jsou tady miliardové náklady na marketing, který nám podsouvají spoustu věcí, mimo jiný taky to, že venkovský styl, život na venkově je vlastně starý, nemoderní, je to pro takový ty hloupí, kdežto ve městě, to je budoucnost, to je cool, to je in. Co se týče práce, tak taky práce v zemědělství, co to je, jo? Když to jdete studovat, tak je to hnojárna. Moderní IT, že jo? Ťukat nějaký někde kód, prostě, co se týče nakupování, tak taky jídla, co se týče jídla, tak trhy nebo nějaký malý krámky, to je taky vlastně minulost. Budoucnost jsou ty obrovský supermarkety, anebo teďka Rohlík.cz a tyhle ty cuky různý, takový to, jak vám to doveze ta služba domů, tak to je jako fajn. Ale trhy, kdo by nakupoval na trhu dneska, to je starý, přeci to tady bylo, to už, to je prostě minulost. Denně schytáme 4 až 10 tisíc reklamních sdělení. Každý člověk, podstatou kterých je podsunout nám konzum jako smysl našeho života a řešení našich problémů. To, co se stalo, tady vidíte ještě ty reklamní kampaně slavný, jo, kdy vlastně radost, kupte si radost. Včera jsme jeli kolem inzerátu, jsme se vraceli z Rakouska, to bylo v angličtině, tak půjčovna kol, rent happiness, tam bylo napsaný. Půjčte si štěstí. Jo. Je to sranda. Stala se s náma jedna taková věc, kterou možná budete znát nebo ne, říká se jí komodifikace, čili komercializace života, což je to, že naší přirozeností je zajistit si svý potřeby v přírodě nebo společně v rámci naší široké rodiny. To je prostě lidská přirozenost, tak to od jak živa bylo. Pokud dojde k takzvané komodifikaci, tak my vlastně tohleto buď začneme považovat za nemoderní, nebo už to je nemožné, protože už žádnou přírodu nemáme, vztahy jsou rozbitý, poněvadž jsme uvěřili, že každý jedeme sám za sebe, tak jsme rozhádaný, ostatní jsou cizí. A vlastně s čímkoliv, co máme, co potřebujeme, a že toho potřebujeme hodně, protože jsme si popletli tužby s potřebama, tak musíme do krámu. Čím víc musíme nakupovat, tím víc musíme vydělávat, čím víc musíme vydělávat, tím víc musíme odjíždět, protože naší dominantní obživou je zaměstnání. Čím víc musíme odjíždět, tím míň máme možnost potkat lidi kolem sebe, ostatní jsou pro nás cizí a vlastně je to takový ten bludný kruh smyčka, kdy nemáme možnost spolupracovat a zajišťovat si, když bych to vztáhl k tomu tématu, jídlo nějak společně. Nemáme čas zahradničit, nemáme čas nic. Vlastně tohle to je taky jiný způsob, jak to vyjádřit. Pyramida soběstačnosti, že my vlastně si vystačíme s tím, co máme, co nemáme, tak si prostě vyrobíme, co si nejsme schopní nebo ochotní vyrobit sami, tak si to nějak vyměníme a ono se to otočí. A my vlastně s čímkoliv, co potřebujeme, tak jdeme do krámu, někde si to jako koupit. A Ivan Ilič, takový jako filozof, býval rakouský, zajímavý, ten prohlásil, že komodifikace redukuje život na produkci a spotřeby a vede k zásadní ztrátě svobody. Ekonomická vztahová svoboda. A tohle je taková hezká tečka vlastně za tou filozofií konzumu, to znáte, Tyler Durden, velký filozof z klubu rváčů, který vlastně popsal to, že žijeme tak, že vyděláváme vlastně na krámy, který nepotřebujeme, aby jsme se vyrovnali lidem, který nemusíme. No, tak
A vlastně vidíte možná to i na sobě, jak máme ty vyplazený jazyky, jsme uhnaný, nestíháme, tak prostě v tomhletom kontextu, v tomhle módu, kdo by mohl vlastně někde kopat nějakou řekvičku nebo někde schánět jídlo, trhy, propojovat, prostě nejde, no. Takže to je důvod číslo jedna. Já to vůbec neumím s časem, už je asi moc pozdě, že? Nebo... No. Důvod číslo jedna, náboženství konzumu. Důvod číslo dvě, říkám tomu holokaust drobných místních podniků. Když se podíváte do historie český, tohle je hodně specifický tady, co se týče toho našeho regionu, tak my jsme v roce 39, nebo po roce 39, přišli o prakticky všechny židovský pěstitele, chovatele, obchodníky, vlastně obrovskou část infrastruktury. V roce 45 šmahem o 3,5 milionu lidí německý národnosti. Zase mraky pěstitelů, chovatelů, trhovců, obchodníků, zpracovatelů. Po roce 48 mraky českých pěstitelů, chovatelů, trhovců a tak dále, a tak dále. A v roce 90, kdy jsme se trošku nadechli, možná, kdo jste starší, zažili jste to, kolik lidí se vrhlo vlastně do podnikání a vrátili se k půdě a spousta se toho tady začala dít, tak pak přišly supermarkety a vlastně my tu infrastrukturu dneska nemáme. My nemáme prostě, jak už jsem říkal, ty drobný trhy, drobný krámky, drobný pěstitele, my tady máme obrovský konglomeráty. Otázka je, jak je to možný. Peťka signalizuje, že už je pozdě, takže já... Tady mám dva body. To je, proč já prostě nechci vylejzat, protože já to pak zdržím, že já se neumím vymáčknout. No. No, ale my jsme se dohodli tak nějak, že časově to nebudeme hrotit, že prostě člověk dostane prostor se vyjádřit. Náboženství, děkuji. Náboženství konzumu, holokaust drobných místních podniků, trojka je fenomén Walmartu, kterým vlastně chci jenom vypíchnout tu dvojku. Nevím, jestli jste to slyšeli, v angličtině Walmart efekt je termín, který popisuje, Walmart víte, největší supermarketová korporace světa, podle příjmu největší korporace vůbec. Fenomén Walmartu popisuje to, že Walmart otevře krámek na malým nebo řekněme středně velkým americkém městě. Strategie je zpravidla vždycky stejná, jdou dolů s cenama, tím podrazejí místní obchodníky, získají zákazníky. A logicky časem, jak ty místní obchodníci začnou krachovat, tak získají i velmi levnou pracovní sílu. A protože Walmart platí na úrovni minimálních mest nebo ještě níž, tak se v tom městě časem sníží kupní síla na úroveň, že se to Walmartu přestane vyplácet. Do 20 až 30 let Walmart zavírá svoji pobočku a odchází a po sobě nechává vybydlené město. To je fenomén Walmartu, to je to, co se tady začalo dít po 90. roce. Otevřením jednoho supermarketu ztrácíte, těch studií je hodně, můžete vygooglovat, 250 až 500 místních míst pracovních, což je taky strašně zajímavý. Tohle je takovej, jo, Walmart. Tohle možná znáte, tuhle tu vývěstní tabuli, tam je popsaný vlastně, jak, o co jde, že vy když pošlete peníze do nějakého Teska nebo Billy nebo já nevím kam, tak to jde někde do nějakých daňových rájů, nějakým cizím, neznámým lidem. Když ty peníze pošlete Milošovi, Jardovi prostě, nebo tomu Giuseppemu, pokud byste byli v Itálii, tak ty peníze zůstávají zpravidla doma, ten člověk utrácí zase doma a vlastně společně bohatnete. Takže fenomén Walmartu, ten je u nás dost podstatný, když jedete tou českou krajinou, vidíte, každý český město má nějaký Penny, Lidl, je to vlastně jako všude. A nevím, jezdíte dost takhle po českých městečkách? Tak podívejte se, zkuste si to zviditelnit tady po té přednášce, běžte někde na to náměstí a všimněte si těch, co tam vlastně zbylo. No a to nejpodstatnější, a tím já vlastně končím, je náš ekonomický systém, ekonomická globalizace. Vždycky je blbý dát lidem něco přečíst a teď něco říkat. To se nedá, tak já to... Sakra, tak já to dám sem. Ekonomická globalizace ve smyslu systému nadnárodních smluv a institucí, který umožňují velkému biznisu přesunovat
podnikání, nalusknutí prstu podle toho, kde dostanou největší daňové úlevy, největší subvence a dotace, nejnižší ochranu lidí a přírody, infrastrukturu zadarmo. Čím větší biznis, tím větší vyjednávací síla a je to něco, co startuje, možná znáte termín závod ke dnu, kdy se státy stávají de facto rukojmími nadnárodních korporací a předhánějí se v tom, kdo získá další velkou investici, protože další velká investice je vždycky příslib zaměstnání, příslib pracovních míst a to je to hlavní, co zajistí politikovi zvolení. To je, když se nad tím zamyslíte, tak vám nemůže nedojít, proč to tak je, že jsou tady ty obrovské korporace, které vlastně dominují, a pak je tady pár takových těch malých, který vlastně léta živořej na okraji. Protože tyhle ty mají všechny ty dotace, subvence, nulový daně, prostě je to velmi, velmi nerovný boj. A pokud se má něco změnit, pokud s tím máme něco udělat, tak ta změna se musí odehrát především na té systémové úrovni. Jinak tady budeme pořádat stejnou konferenci za 20 let a furt to bude sraz kamarádů, který vlastně se znají a mainstream furt si dál pojede tím svým, jestli ještě teda bude kam jet. Takže na té systémové úrovni je potřeba jít od ekonomické globalizace k ekonomické lokalizaci. Je třeba znovu začít žít tam, kde dneska většina z nás bydlí, se vším všudy. Je třeba začít pracovat doma, je třeba začít vzdělávat děti doma. Teď nemyslím doma v domácnosti v obyváku, teď myslím v dochozí vzdálenosti. Jak jsem říkal, je nutný mít možnost jít si za svýma potřebama. A je nutný se od posedlosti ekonomickým růstem dostat k filozofii ekonomického nerůstu. Ale to není na tuhle konferenci, to je někam jinam. A co se týče na osobní úrovni, tak tohle je to hlavní. My musíme zkrátit cestu k jídlu. My prostě od nějakých těch rohlíků nebo penny marketů, od té cibule z Nového Zélandu, od těch hrušek z Argentiny, my se prostě musíme z tohleto debilní přetahování, který je ale logický, když to zatím vidíte ty subvence a dotace, tak se to prostě přetahuje, protože ono se to vyplatí. Tak prostě tohle je to hlavní, co se musí stát. Já tady mám asi šest bodů, který rychle odklikám a tím končím. Na té osobní úrovni se pojďme snažit začít rozlišovat jídlo od potravin. Prostě pojďme o tom začít mluvit, že takový to bez těch pesticidů, to místní, bez toxických plastových obalů, to je ono. To ostatní není ono. Tohle myslím si, že vidím to v té Itálii nebo v těch místech, kde prostě to jídlo je, tak prostě tohle mi přijde základ, že ty lidi to rozlišujou a požadujou. Myslím si, že je důležité, aby jsme se začali vracet k vaření, aby jsme znovu začali vařit, aby jsme zase začali zahradničit, kdo má půdu tak, a má nějaký geny, že jo, nebo nějakou, jako bavilo by ho to, tak prostě pojďme do toho, pojďme začít se vracet do přírody a spousta jídla je prostě v přírodě. Pojďme zase znovu jako naše babičky začít konzervovat, protože hold žijeme v části planety, uvidíme, co s náma udělá klima, ale prostě máme tady půl nebo tři čtvrtě roku, kdy nic moc neroste, tak je potřeba se na to připravit. Pojďme rozšířit rodiny, pojďme, pokud vy z vás, kdo bydlíte daleko od svých pokrevních rodin, tak pojďme si ze sousedů udělat prostě tu širší rodinu. Pojďme si z nich udělat tety a strejdy pro naše děti, protože pak si můžeme pomoct, pak nejsme závislí na tom nakupování. Pojďme nějak obnovit ty místní trhy a tím myslím opravdu místní, aby to nebylo jako, že tam jsou, aby to nebyl další Kaufland prostě. Potřebujeme podpořit všechny tyhle ty bezobalové krámky, obživy, prostě tyhle ty místní krámy, tak aby prostě v každé čtvrti, v každém městě, aby bylo místo, kam si můžu dojít pro jídlo. A aby tam bylo to skutečné místní jídlo, aby to zase nebylo někde z pytle, aby to nepřijelo někde z Německa, když Německo je blízko. No, to bezobalové obchody, to je specificky KPZky, jsou obrovská naděje. Ono to tady dneska bude zaznívat, takže já to jenom jako by s dovolením jsem to takhle odklikal. Moc vám děkuju. Bylo mi trošku rozumět aspoň, nebo jo. Tak.